teach you, monkey! We found a lavichka in the middle of a forest and a little crossroad. It's very cute. We're going on a little path. We're kind of lost. We're fighting water. We're running low. The sun is setting soon and it's cold. Shit. Ale wasn't that great. Alright. Obsessive nabíjení. Prio 6. Going dark. Don't do it. I can't go do it. I can take it. I can take it. You scared? I'm gonna do it again. And that. Yes, I did it! Do it! Ty začal přemýšlet a v tu chvíli vystřelil. Oh, you fuck. Wait, here's no time to reload. How is that? What the fuck? Gunmaster. German. Máme pivo jedno, no. Právě nám jako Wild animal in the wilderness. No tak kdyby třeba chtěl pak přijít, já nevím, Made fire. Tak klidně vem pivo. Jo? Tak jo. A známe se tyhle od narození, tyhle. Ale jak jsem je nenašel na bytě, tak dobrý, budou doma. A doma nebyli, vole, Ty vole, kurva, no. tak A jsou teď- asi a na když si bytě, musíš vole. nejhorší, Takže vole, pak to je musíš na mezi hovno. těmahle dvě balony. Připojit teď hovado. Damn. Jo, no, So how is it? nejsem. Awesome. Get back to it. Přidáme toho pár. Tento muž najedl 3 dny, aby nám donesl pivo. Asi. It's definitely worth it. Ty boys. Ale Ale chápu, taky to vypadá, jo, To jsme Mickey, viděli, kámo, když jsme šli jako do spotíček. To byl jako hustý epizod. čilovali jsme s ním. Pohodička. Jako kus dával jako poseděl a potom zase šel si usvědět. Taky jako wholesome epizod. Popože, Jo, že na dobrý cestě, že prostě... Tak to neslyším. Když jsem odjížděl do toho, Jo, teď se dostalo. tak jsem to jakoby, no jako už myslím, že včera večer. To bylo ráno, že vůbec kámo, že to Alright, today just a solo sesh. I was buying some apples and some juice. And man, this is beautiful. This is bloody beautiful. Yo, what the fuck? What the fuck? Holy shit. Man, what the hell? Try to loot though. What the fuck? Holy shit. This place is in ruins, but it's still beautiful. However, the tunnel now awaits the fucking tunnel. Lead the way. Fucked up. Jsme nevěděli hovno. No tyba, tady není žádný safe space. Ale jo, tamhle to půjde. What the fuck, ale tady už není nic.
made it. Chilling. Beautiful. What the fuck? What the fuck is that, yo? What the fuck? Yo, what the fuck? Cinematic záběr. It's a beautiful day outside. Oh yeah. Zálohářské práce v plném proudu. Holy shit. No, the zombie is too much. He's not gonna work. I don't know how to arrange this one, Russian. Mr. Duggo? Hello. Vejde od Slovinců takhle zamačknout, vole. Nechápu, proč Já to nechápu. A nejedou, vole, do prdele. Se Slovincema, vole. Kde zmrdí, vole. Traveling Merchants Day 69. We managed to get some beer, but Simon, he just disappeared. He went crazy. Wait, what the fuck? Can you see someone? That's a fucking person. Journey begins. I think we hit the jackpot. Whoa, It's a wild Frisco spawn. no way. It spawned on like that. But damn. Myslíš, že jsou už syrový hotový? Ten kouř zafoukal do voka. Já jsem si neviděl, jenom jsem si ten zvuk apek, kurva. Ještě jak to říkal. Já jsem prostě měl zaslzený oči, ale jenom mrtvo. Trošku se ani nezaregistroval, že by tam někdy byla. Tady zapomněl. Fucking faded. Fuck. Jsem si skurvil o něco. Šutr skurvenej, vole. To je nebezpečné. What the fuck? Ty jsi se rozbrdil o ohniště. He was talking about crack. He really wasn't joking. Homelander Simon. Bro, this guy. Stop it, what the fuck you think you're doing, mate? I'll fucking laser you, yeah! It's gonna be on Numbers. the roof, ale vanilla. Vanila, a to je zero, ne? Nebo? Yeah, There's fucking nobody. What's up, motherfucker? Fuck off. What's the problem? Co děláme, vole? To stříkalo, jak mělo, kámo. Ty
jakoby ty... Všechno to bylo. Všechno to bylo taky ty výseče. Výseče, bylo to všechno rovný. Kde to jsme? V savadě. V savadě. Opice. Hey, have you fucking seen your brother? Yeah. This is the spot. Požluté. Skočili. Teď nahoře jezdí černý jezdci, vole. Já vím, proto jsme sem šli. Proto jsme sem šli, abych to teda tam viděl. Teď se tady schováme a říkám, černí jezdci. Čím jak vidíš, že máme to prko a my to... To je cesty. Cesty! Asi jsem něco zlomil. A to brko. That's fucked up. We were actually getting fucking pulled over. Ale pak jsem viděl, že jsem měl pak malý. Jsi měl fakt malý a vole, už je to docela dlouho, no. Ale tak já jsem nevěděl. Kámo, tam skýze, já jsem viděl, že Já jsem mega skýze, já. Dele. Úplně nejhůř, jo. Já jsme tam zůstali, jak to bude v pohodě. Hej, to byla tak Byla mega karma. instantní. Já myslel, že si děláš prdel, že jo. A já už se otočil a říkám, aha. Ne, jak to sedí. Ne, to je moc dál, ne. My jsme dali prdel s Jirky. To bylo to cíl, a my to prcou. Já bych se rozplikl. Ne, asi. Oni nás slyšeli, bo já... Jirka. Doing shit like that. No. No. Being just like fucking drooling all around. A ty jsou vole, jak jsi mi stačil, nebo. A úplně vám bylo úplně, hey brothers, jobs are unpaid. Ne. A co nic, to nebere, a úplně, ok, that's smart. Čas, ej, oni mohli nám dát i pokutu za to, že nám nesvítí to světlo a nedali nám nic, takže bylo mega. Docela nice. Jo, bylo docela friendly, no. Úplně debilové, že čemu když jsme stáli na místě, tak si vůbec nestavěli projedou. A ten debil jede do piči. Kámo, takhle. Vypočítal ten vole se srovnej stroj. Jestli vole pojedem domů v pohodě, nebo budu muset... No, to je hrozně vtipný. Vybuchlo mi moje krém brýle, vole. Kurva, super, vole, do píči. Musel jsem mrdat.